Zdraví vás, Smaldru, dalšího let's play z Vampyra po hodně dlouhý době. Takže mě omluvte, když to tady budu trošičku lamit při tom kombatu, protože jsem to absolutně zapomněl. Nějak se do toho musím dostat a je to bída. Je to prostě velký špatný. Každopádně, co teď konc? Já jsem se tady tak trošku porozhlídnul a vidím, že tady máme nějaký hlavinky červený nebo fajfknutý, který se týkají přístavu. Jsou tady gůlokopci, to znamená, že pro frajerku máme najít vykradače hrobů. Potom najít místo, kde došlo k výbuchu. To se týká Dysona Dylaneje. To je takový jeden kořálkáč v hospodě, jestli si dobře vzpomínám. A potom hra na schovávanou. Někde ve stokách si máme promluvit s frajerem. A zároveň v těch stokách asi budeme pátrat ohledně Shona Hemptna. A odkryjeme jeho tajemství, ale to je hlavní příběh, aby zkusil ty vedlejšáky. A někde prostě tady v těchto těch místech, tady jsou vykradači. A někde tady v téhle oblasti musíme najít místo toho výbuchu. Znamená, nevím, no, jestli tady nějaká továrna nebo... Tady máme ukryt, což je cool. This place looks like the picture I saw of the bomb site. Tohle místo vypadá stejně jako na fotografii. Ne, to je tohleto. Dawson's and DA Manufacture. Yes. The place has changed since the explosion, but it was definitely here. I should find some way to pay my respects. Takže máme najít nějaký květiny, kterými uctíme památku oběti. No, to bude sranda. Tady je totiž hrobeček in memoir blablabla. Kytice květů. May all who suffered from this tragedy find or rest in peace. Promluvte si zde s Nedylanem o výbuchu. To bychom mohli, nicméně, teďka mě čeká tenhle úkol, dal jsem vyloženě sledovat ho. To znamená najít vykradače. A vykradači jsou tady. A já se tam nejspíš dostanu tak, že to oběhnu takhle kolem dokola. Nebo bych mohl teoreticky tady přes vodu, ale tím si nejsou tak úplně jistý. Ono, kdo ví, jestli to vůbec jde. A koukám, že asi jde. Spíš jde o to, jestli tady na mě někdo nevybafne. Nějaká potvora nebo něco takového. Samozřejmě pořádně to tady prozkoumat je důležitý skrz... Je tady teda opravdu pořádná tma. A já myslel jako, že skrz bedny, že jo. Nebo nějaký popelnice, bedínky. To je fuk cokoliv. Ale, co pak to tady máme? Že by si tady zase někdo schraňoval nějaký hamupapů. Jsme vůbec dobře? Jo, jsme dobře. No, nejsme dobře. Já potřebuji dolů. Ale někde tady nahoru. This place. Rain may have washed away the blood, but not the memory. My poor Mary. Jo, tady on vlastně zabil Mary, že jo? Nechtěně.
Náboj do brokovnice. Teď si říkám, jak já vlastně můžu tyhle dobrutky používat. Já jsem na to trošku jako zapomněl. Že tady nějaký střelný zbraně máme, ale jak je aktivuju? Nemám jaksi tušáka, takže... Poberu, co můžu a jdeme dál. Přidejte se ke sboru. This is my watch. Damn grave robbers. Jonathanovy hodinky, to jsou ti dva, kteří mě obrali. Varovný dopis, zdravím chlapci. Co se týče vašeho posledního dopisu ohledně rabování a okrádání těl v Southwarku, řeknu jen jedno. Smířte se s tím. Byl bych rád, kdybych vaše protesty nemusel tlumočit Edwině. Mohla by si tam za vámi dojít a všem vám odřezat koule. Jeden ptáček mi taky pošeptal, že si ze mě děláte srandu kvůli tomu, co jsem viděl na mole. Takže teď jsem podle vás magor, co se bojí vlastního stínu? Nebo snad blbeček, co kňore jak stará babka nad duchařskýma příběhama? Fajn, jsem rád, když jsou mý chlapi veselí. Ale ujišťuju vás, že až vám ta zasraná příšera, co jsem viděl, vycucne mozky z těch vašich palic, tak přijdu a vychčiju se na vaše mrtvoly bez krve. Užijte si další noci, kamarádi. Slyšel jsem, že má být mlha a deštivo. Takže máme nějaké nové zjištění u Edwininyho frajera. Takže na to jsem docela zvědavej. Co nám k tomu řekne. A já se vrátím sem, jestli to vůbec jde. On se asi nedá dostat sem, ale je tady teda pořádný pohřebiště. O tom žádná. Tak, máme rozhodnout, co říct Edwině Cooksové. Sdělte zprávu o smrti vykrádačů hrobů, anebo skryjte pravdu. Tak, teď se potřebujeme dostat zase zpátky. OK. Most Southwarku. Přes ten most. To je vlastně jediný takový spoj mezi touhle oblastí a městem. Ale proč tahám zbraň? Snad se mě tady nechystá někdo napadnout. Tak a Edwina by měla být někde, nevím, vpravo, vlevo. Každopádně tady je ten frajer. Good evening, Mr. Delaney. What? Ah, you're that doctor. Našel jsem místo, kde vybuchla ta bomba. Osobní otázky tady žádný nemám. I found the location of the explosion, Mr. Delaney. I placed a flower for you where it happened. Just as you asked.
Really? That's so kind. I never thought someone would... Well, thank you, Doctor. It's nothing, really. And I'm sorry for your loss. What? No, I didn't know them. No car was supposed to park there that day. Stupid bastard, why did he park there? You're the man who hid that bomb. I don't want to talk about it, leave me alone. Tak, vyšetřování úspěšné, váš život v Londýně nic, osobní otázky. I sense your guilt, Dyson. Why is that? Did you not think violence was an acceptable political tool? I still believe our fight was just a killing an innocent couple who were just at the wrong place at the wrong time. No way. Udělal jste hroznou chybu, ten den jste také zemřel, jste zbabělec. You made a mistake. A terrible mistake. Maybe an unforgivable one. But that does not mean that you are a monster. I swear I did not want to kill anyone. I did not hide in the shadow to kill on purpose. That's my only defense. Zjištění selhalo, jo. Ajajajajaj. I want you to remember the bomb, Dyson. Tell me about it. No. I don't want to remember it. No právě, že pokud vyberete špatný dialog, tak vlastně... To zjištění jakoby selže a kvalita krve se nezvedne, že jo? Vy potřebujete kvalitu krve. Why use a bomb? What were you trying to destroy? The Dawson and Dawson Ammunition Factory, a symbol of violence against the people. My group wanted to destroy it to send a message. The victims. They were not the target then. I spent so much time figuring out the perfect moment. I used a short fuse. No car had ever parked there. They all died. No, Dyson, they didn't all die. I met a boy who survived the explosion. I never heard of an injured boy. Not a scratch on him. I suspect he wasn't in the car when it exploded. In the car? You mean... Yes, Dyson. You killed his parents. Why tell me this? I don't know. Perhaps one day you'll talk to him and tell him the truth. Who is that boy? How can I find him? That's easy. Most of the time, he's in the same place. The place you never want to go back to. I sense your guilt. I still... You may... I swear... Bohužel tady už nic nezjistím. Goodbye, Mr. Delaney. Tak, Mr. Delaney, tady ho máme. Kvalita krve, bohužel. Takže, kdybychom tady uspěli, tak kvalita krve je úplně maximální, ale vzhledem k tomu, že ho nebudeme vysávat, my nesmíme nikoho vysávat, tak nás to ani nějak extrémně moc netrápí. Ale jsem rád, že aspoň něco je v pohodě. Tady Enid Gillinghamová má bolesti hlavy, takže bychom jí teoreticky, pokud se k ní vůbec dostaneme, mohli dát nějaký lék. Goodbye, Miss Kevin. Tak, a ještě tady máme ty gůlokopce. Tady je ta Edwina Cooksová. Prvně pořešíme ty dva vedlejšáky a teprve potom. Potom se podíváme po té frérce. Ne, to už jsme měli. Téhle části města na shledanou, aha. Osobní otázky, tady to je, věříte, že příšery jsou skutečné? I know you believe monsters are real, Booth. They are. I know, I saw one, but no one believes me. Tell me what you saw. It was a few years ago. Clay Cox was still the boss then.
He'd sent me to the shipyard to find out who was stealing tools and ropes at night. Go on. First, I thought it was an old lady with a limp. It looked frail and crooked. Then I saw it grab a bloody beam and lift it like it was a stick. I shouted. It looked straight at me. Do you know what it was? It was all eyes and long teeth, but I couldn't see its face. I shot at it when it moved towards me and I hit it. And then it jumped and vanished in the shadows. You could have imagined all that. These docks can be so gloomy at night. With the fog and the wind and the boats creaking. No, Doctor. That night I saw the fucking sewer dog for real. It's not a beast, like the stories say. It's the ghost of an old woman. Bullets can't stop it. But no one believes me. Are your friends mocking you? Even Edwina told me once to never speak about it, but I know what I saw. And it wasn't a human. Not human at all. Takže něco málo jsme zjistili zase. Goodbye, Mr. Digby. So, then the gangs, the epidemics. Good evening, Miss Cox. Hello again, Dr. Reed. What do you want? Tell me your feelings about Booth's belief in monsters, Edwina. It makes him look weak in front of the boys. That's my feeling about it. But ghosts don't scare me. You don't believe he really saw something, then? I don't care what he saw or not. All I know is that a real man keeps his fears to himself if he wants to be obeyed. Ah, výborně, k dispozici nové zjištění. Takže tady Edwinu Cooksovou máme úplně na full. I managed to reach the mass grave in Southwark. It was not pleasant. Spare me the details, Dr. Reed. All I want to know is what happened to those bastards who owed me money. I'm afraid those bastards, as you call them, are in the mass grave. Dead? Shit. That money would have been useful. Well, I'll tell my boys to avoid the place if it's that dangerous. Yes. Everybody should avoid that place until further notice. Okay then, Doctor. It looks like you deserve your reward after all. The wet boot boys thank you for your help. 50 šilinků, nádhera. Z ní už žádný Goodbye, odpovědi asi nevytřískáme. A ještě bych se teda... Ještě bych se podíval tady za týpkem znovu. Jestli tady někde je. Dobrý, tady je to asi všecko. Z něj už nic nevytřískám. Takže. Takže. Máme tady ještě nějaký questík, no to víte, že jo, Brailovo písmo, přesvědčte Hasio Shun, aby se vrátila do Whitechapelu. A kde ona vlastně je? Čekat, ta bude někde úplně ješkovi, vdova v nesnázích, ajajajajaj. Daleko, každopádně hlavní úkol, kdy máme rozkoumat stoky, objevit tajemství Shona Hepna. To si necháme na Indii, ale máme tady i v našem hlavním ukrytě doktora Swanseeho nějaké rozhovory. Takže já bych tam jako rád zaběhnul. Zjistil, co tam máme novýho. No, prostě poběžím rovno doleva, nějak tam trefíme. Ou. Oh.
Koukám jich tady požehnaně, ale prostě musím se přes ně nějak dostat, takže... Tak, pořádně vysát všecky. Samozřejmě pozbírat nějaký ten loot, aby jsme měli z čeho kraftit a pokračujeme dál k nemocnici. Lovci vampíru si asi jen tak pokoj nedají, je jich tady hromada. Tady máme dokonce kněze, to není dobrý. Samozřejmě každý z těch enemáků je, má určitou slabinu, já si to musím jenom zase oživit, že jo. Máte prostě fyzické útoky, útoky krve a td. Zase to bude chvilku trvat. Takže kdo pro mě co má? Tady vlevo něco? Jonathan. The Skull that escaped from the hospital is eluding me. He must be caught. Skulls are a risk to the balance we maintain. It needs to be stopped. You certainly hate Skulls. No, not hate. I pity them. Damaged and broken for eternity. Can you imagine, Jonathan? Can you imagine what they must be suffering? Do you think they can be trusted? They are weaker than us in every sense. From their abilities to being able to control their hunger. There is a savagery in them. I would not have labeled them all the same. I've met some that are quite clever, in fact. Much like people. I am sorry. You should know Skull is derived from slave. Vampires have never looked kindly on their lesser progeny. The head of the guard of Priwan stopped by to see Dr. Swansea. You have nothing to fear. The guard would not risk openly challenging the Brotherhood. Even they are not that foolish. Now that the hunters are aware of my presence, they could discover your whereabouts too. Don't worry. I've evaded those jackals in the past, and I shall do so in the future. And besides,
Who would ever suspect the kind Samaritan, Lady Ashbury? I noticed there was no love lost between the Brotherhood and the Guard. They share the same fascination in our species, but they diverge from any commonality in thought. Talk to Dr. Swansea if you wish to know more. Mera by se nedivila. Můžou jít i po Samaritánce třeba, kdo ví. When we were at the funeral, I had a feeling. I think I met my maker. You do not have to tell me if you don't wish to. Should I not? In most circumstances, a vampire would not discuss his maker. There is a strong bond that exists between a maker and their progeny. There is almost nothing to say. He appeared in a gush of blood, prattled off some riddles, and vanished without even telling me his name. Be on guard, Jonathan. Whoever your maker is, he's obviously as powerful as he is elusive. Goodbye for now, my lady. Takže to bychom měli nějaké menší pokecáníčko s Lady Ashbury. A pak je tady doktor Swansea. Tak, jdeme za ním. Ten bude nejspíš někde v patře, řekl bych. Akorát ho musím najít zase. Tady. Tuky tuk. Není tady nic, co bych si mohl přečíst, takže jdeme rovnou na věc. Jonathan! Have you got any news about Sean Hampton? I'm still investigating. In the meantime, I have some questions. All right, just ask. Tell me, Edgar. Have you ever heard about a vampire made of blood? I mean, without any physical form, but a shape of blood. What are you talking about? Have you seen such a phenomenon yourself? No. I was just daydreaming. Since blood seems to be the key of our existence, I imagined what could be the ultimate state of a vampire. I see. Well, too bad you didn't see such a creature. It could have been a fascinating subject of observation. Tell me, Edgar, how did you meet Lady Ashbury? I met her 9 years ago. I was working in Scotland at the time in a sanatorium the good lady visited from time to time. She subsequently offered me a position here, at the Pembroke Hospital. Why offer you this position? I'd already been experimenting with blood-borne diseases and transfusion methods. Without success, I'm afraid. How could I refuse such a fascinating creature? So, in 1911, I took charge of the Pembroke. Pembroke Hospital? Why that name? I'm not quite sure. I think it's meant to refer to the Earl of Pembroke. Perhaps it's someone she used to know? What is the antagonism between your Brotherhood of St. Paul's Stole and the Guard of Priwen? It is an old and sad story, Jonathan. The story of a betrayal and of a definitive schism. Who betrayed who? I suppose each side would tell you the fault lies with the other. This I know for sure. A long time ago, members of the Brotherhood chose to hunt down vampires. How many are you in the Brotherhood? You mean today? Not many. A dozen, perhaps even less since the war. We are scholars, Jonathan. We favor quality to quantity. Tell me, Edgar, have you ever heard about a vampire made of blood? I mean, without any physical form, but a shape of blood.
Tak, skvěle. Tak, co máme teda za ještě za úkoly? Tady vedlejšáky asi už nic special, maximálně tady ve stokách se skrývá nějaký frajer, toho ale snad najdem. A v této části ve West Endu jsme se ještě ani neukázali, tudíž... Myslím si, že na čase... podívat se na hlavní příběhovou linku. Ale to až zase v dalším díle. Pro dnešní je to všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Vampira se budu těšit. Čau.